Tak máme tady dneska hovory K, jako hovory s kotelnými, jsou to hovory K. A můj host je pan Petr Suchár, Neratova, Bartošovice, v Orlických horách. A protože je jeden z prvních zákazníků, který si koupil hořák s kotlem značky Multibio, tak jsem zvědavý, jak je s ním spokojený a poslechnu si názor. Pane Suchár, vy jste výrobce pelet? Tak, já jsem výrobce rostlinných pelet. Vlastně většina produkce je tvořena, výroba je ze stébelnaté biomasy, to znamená seno nebo sláma. Prodáváte teplo? Tak, kromě výroby pelet taky dodávám teplo do malých kotelen. Kolik jich je takto? Je to několik míst? Je to v tuto chvíli to nějakých asi 20 míst. Jo. Všecko se jedná o zdroje do 50 kW výkonu, to znamená malý kotelny, jedná se o školy, obecní úřady, bytovky. Vy máte 50 kW kotel Multibio. Jak jste spokojený po první sezóně? Vlastně už tady máte sezónu nepřetržitě, téměř jste říkal, že topíte téměř po celý rok. No, že... tak tenhle kotel máme v objektu, instalován v objektu, který má nepřetržitý provoz. Jednak je tu jídelna, kuchyně, jednak je tu prádelna, kam dodáváme taky teplou vodu a zimní období je tady poměrně dost dlouhý, takže taková sezona je... Tady samý lanovky? Stopná sezona je od září, nebo respektive od konce srpna do začátku června. Jo. Takže jo, musím říct, že jsem velmi spokojený a to z několika důvodů. Hlavní důvod pro mě je, že je to první technologie, která umí spalovat výhradně peletu, kterou vyrábím. To znamená, nemusím vymýšlet nějaké topné směsi, můžu spalovat tu peletu, tu samou peletu, kterou dodávám do velkých výhřeven nebo elektrárny. A řekněte mi tady v tom, tady ten dům, kterým teďka jsme, kolik má si tak podlahový výměr, kolik má čtverečních metrů? Dokáže to odhadnout? No tak to se vám přiznám, že no to bude víc. Ještě víc? To bude víc. Jsem viděl, že dole je jídelná, že to má je to tři patra? Tři patra plus vlastně vytápěný suterén, jo. Kde jsou právě ty dílny, kde je prádelná, kde jsou ještě... To bude skoro 1000 metrů. To bude 1000 metrů, jo. Dobře, a teď bych se chtěl zeptat ještě, čem je jako rozdíl hlavní? S kotlem Multibio a s těma kotlema, který používáte na těch ostatních kotelnách. No největší přednost pro mě je to, že můžu spalovat svoje palivo, to co já vyrábím. Jo. U těch ostatních kotlů musím vždy mít nějaký nosný palivo, nějaký stabilizační, ke kterému můžu v omezené míře přidávat tu peletu, kterou vyrábím, což samozřejmě pro mě jako výrobce není úplně to optimální a z hlediska ekonomiky provozu té kotelny jsem úplně někde jinde než na kotelně, kterou provozuji výhradně svých pelet. Vlastně, vy jste zmiňoval taky tu věc, že se vám líbí, že kotel nemá automový režim, že prostě topí, vypne se. Jasně, to je taky výhoda v tom směru, že odpadá nějaký ten udržovací útlumový režim, kotel po natopení se vlastně dostane do servisní odstávky, se vyčistí, to znamená, není tam žádný doutnající zbytek, který se nějak přikrmuje, udržuje, on se čiští automaticky, aby jsme to upřesnili. Jo, tak, projde ten automatický cyklus čištění a čeká na impuls pro další zapálení, no, což si myslím, že podle mě, kromě toho, že to je teda i ekonomicky zajímavý, z toho důvodu, že tam pořád nic nepřisypávám, tak i z hlediska toho, že tam nedochází k nějakému nekvalitnímu hoření, jo, nebo jenom udržování, to si myslím, že to je... Nemáte žádný pachový stopy z komína, tedy nestěžuje se někdo, nebo je to, nebo to není? Vůbec ne. Vůbec. Po téhle stránce to je úplně bez problémů. Teďka ještě mi řekněte, když máte několik, více jak 10, 15 kotelen, jak je to čištění těch kotlů? Jak čistíte Multibio, jak čistíte ty ostatní? Jak vás to otravuje? Prostě často kotle čistí? Multibio čistíme v té nejvyšší sezóně, řekněme jednou za 3 týdny, jednou za měsíc. V té období mimo sezónu
se to teda čistí taky jednou měsíčně, ale je to jenom spíš preventivně, jo? Není tam ani jako mnoho co na čištění, spíš jde o to, aby byla prostě zachovaná pravidelnost té kontroly, vlastně, aby se případně předešlo zbytečně nějakému poškození. U ostatních kotlů bych mohl říct to samé, ale pouze v případě, že tam používám dřevní peletu. V momentě, kdy se zvyšující jakoby procentuálním podílem spalování těch rostlinných pelet se uměrně zvyšuje nutnost čištění. To znamená, dostáváme se do intervalu týdne 14 dnů. Hmm. Jo, ale přitom i to, ten proces toho čištění je náročnější než... Tak na multibio, co můžete čistit, tam je páka na vyčištění spalinových cest v vlátorech, tam jsou pružiny, to vyčistíte, máte automaticky popelnění, takže zbývá tak jenom něco, co je vevnitř ve spalovací komoře. Přesně tak, vyčištění spalovací komory, vyčištění takže těch... 15 minut to tam zabere? No, tak 20 minut, jo. Dobře. A ještě jsem se chtěl zeptat, protože vy vyrábíte v průběhu sezóny asi různě složený pro ty rostlinné pelety, si myslím. A máte nějaký problém s tím, že když přecházíte z jedných rostlinných pelet nějakého složení na druhé? Je to něco u multibia, je to ne, nějaký problém? Ne, nemám, vlastně vůbec neměním nastavení. Vůbec neměním nastavení, které tam je přednastaveno pro rostlinnou peletu. Tak samozřejmě primárně musím to nastavení na počátku vždycky nějak skloubit s chodem toho objektu. Ani se tak nejedná o nastavení parametrů jako toho paliva, ale spíš jsme se museli naučit nastavit to naladit vlastně ten kotel poprvé jako na ten objekt. Pak už uděláte modulaci, která je v elektronice? Určitě. Dobře. Teď ještě otázka taková, jak jste spokojený se spolehlivostí kotle? Myslím, že pokud mu takhle vydrží, tak si nemůžu přát nic jiného, protože že dojde k nějakému mechanickému problému, je to stroj, to může dojít vždycky, ale jako za tu sezónu nás nenechal nás nikdy kotel v zimě, takhle to řekněme. V neděli večer. V neděli večer. Ještě jsem se chtěl zeptat, vy jste mi jednou zmiňoval, že se vám dostalo do paliva kámen, a že jste to odstranil sám. Mm-hmm. Takže vám se dostal jako do turniketu a do podávacího šnejku už do roštu kámen. Řekněte, jak jste to opravil, jak jste si s tím poradil, bylo to složitý, jednoduchý. Výhodou bylo, že vlastně, když se stala teda ta porucha, tak my jsme nechali pouze vlastně kotel, nebo respektive schladnout aspoň hořák. Demontovali jsme hořák, odvezli jsme ho od kotle, to znamená žádný vypouštění vody, nic. Mohli jsme si ho vzít na dílnu. Demontáž jako první, tak řekněme 20 minut, jo? My jsme zjistili, co se děje. Vyměnili jsme řetěz, vyčistili jsme, zjistili jsme příčinu, že tam je vniknutí velkého předmětu. Vyčistili jsme, no a do hodiny vlastně byl kotel zase v provozu, no. A protože my máme v úmyslu dát ten náš rozhovor na YouTube, přístupný ostatním zákazníkům, kteří nám volají, kontaktují nás a jsou nedůvěřiví k tomu, jestli je pravda to, co říkáme, že to spaluje, většina s ní si to chce ověřit, samozřejmě. Víte sám, že jsem byl velký kety, no, když jste mě volal několikrát, tak jsem říkal, tyhle pohádky už jsem slyšel a protože to naše palivo všichni říkají ve výsledku, jo, jde to, a pak najednou je to, pak vezmu zpátečku a říkají, to si dodávejte do elektráren, ale tady musíte topit už lehtilým. Takže dá se říct, že to, co jsme vám slibovali a říkali, byla pravda. Je to tak. Ne, a kdokoliv, myslím si, že opravdu může se přijet podívat, jo, to je, ta kotelna funguje celoročně, jo. Takže doporučil byste? Rozhodně. Zákazníci, kteří chtějí používat rostlinnou peletu, neznám alternativu. Tak teď už zbývá jenom jako povyměňovat ty zbylý kotle, abyste byl v pohodě. No. A je to. Dobře, tak já vám děkuji za rozhovor a někdy příště. Neschrnou.